Čau lidi, zdraví vás starý fotr u dnešního videa. A dneska je ten den, kdy vyrobím nebo se pokusím vyrobit domácí Coca-Colu. O tohle si totiž píšete už od doby, kdy jsem vlastně vydal video, kde jsem vám ukázal, jak si udělat doma domácí Sprite a domácí Fantu. A těch komentářů pod tím videem, že byste chtěli jak kolu, tak ale třeba i kofolu, bylo fakt hodně. A tak jsem se rozhodl, že dneska bychom mohli tu kolu zkusit vyrobit. Samozřejmě originální recept na Coca-Colu nemá nikdo, respektive ho zná jenom firma Coca-Cola. A ani já samozřejmě tu Coca-Colu nedokážu vyrobit tak, aby chutnala úplně identicky stejně. Ale myslím si, že se té chuti umím docela dost dobře přiblížit. No a samozřejmě už obligátně pozdravím další 3 lidi ve videu. Chtěl bych pozdravit Tomáše Pokornýho, ahoj Tome, zdravím tě. Pak bych chtěl pozdravit Péťu Weinerta, čau Péťo, já tě zdravím. No a jako třetího bych chtěl pozdravit Milana Králíčka. Tak, a to by bylo pozdravení ve videu, každopádně kdo by chtěl pozdravit v dalším videu, samozřejmě už víte, napište jakýkoliv koment, já z něho zase někoho určitě vyberu. No ale teď si myslím, že je ten čas začít dělat tu naší domácí kolu, možná nechci říct Coca-Colu, ale myslím si, že kola to bude rozhodně. Těšíte se? Já strašně. Jdeme na to. No a co k tomu budeme potřebovat? Tak samozřejmě budeme k tomu potřebovat pomerančovou kůru. Budeme k tomu potřebovat citronovou kůru, limetku, budeme tam potřebovat muškátový ořech, skořici, trošku koriandru a samozřejmě nějaké kafe, protože v Coca-Cole je jako aroma použit kofein. Ale samozřejmě, kdo by si to chtěl udělat i pro děti, no tak tam to kafe nedávejte. Já si myslím, že to zas tak velký rozdíl nebude. No a samozřejmě další ingredience uvidíte teď ve videu a že tam budu postupně přidávat. Samozřejmě potřeba ještě k tomu cukr, protože Coca-Cola je opravdu sladká a já tam toho cukru dám opravdu tolik, aby ta kola byla stejně sladká, jako ji prodávají v krámě. Samozřejmě, kdo nemá rád tak sladké nápoje, jako třeba já, tak si tam toho cukru dejte míň. Ale já to dneska budu ukazovat s tím poměrem, tak, aby to bylo co nejpodobnější té kupované. Tak a teď přijde samozřejmě trošičku toho vážení. Potřebujeme ty ingredience navážit. Takže potřebujeme 15 gramů pomerančové kůry, potřebujeme 15 gramů citronové kůry, přidáme zhruba 2 gramy skořice, možná dáme 4, tak 4 gramy skořice, to bude lepší. Pak potřebujeme 1 gram muškátového oříšku, pak potřebujeme 1 gram koriandru, tak. Takže to jsou ingredience a z toho my si uděláme teď takovej silnější vývar. Tak, ty ingredience si samozřejmě vysypeme do toho hrnce, zalijeme troškou vody, aby jsme to měli jenom potopený a přivedeme k varu. Když to přivedeme k varu, tak samozřejmě stáhneme tu teplotu. Chceme, aby nám to jenom probublávalo, aby se nám z toho uvolnily ty chutě. Zavřeme pokličku a necháme zhruba 15 až 20 minutek vařit. Takže naše dochucovací složka se právě vaří. Já musím říct, že ač mě to opravdu dost překvapuje, tak to prostě voní jako kola. To je neuvěřitelný. Teď přišla manželka do kuchyně a řekla mi úplně to samé, že tady je cítit prostě kolová jakoby vůně. Nevím, jak je to možný, ale myslím si, že prostě ten nápoj bude mít příchuť koly. Neříkám, že to bude úplná Coca-Cola, ale bude to prostě kolová příchuť. Což jsem já opravdu na začátku tady toho testu vůbec nečekal. Než se nám to trošku povaří, tak my si připravíme cukr. Samozřejmě toho cukru tam musí být 400 až 500 gramů, protože pokud chceme dosáhnout úplně stejné sladkosti té prodávané koly, tak musíme použít prostě tolik cukru. Část toho cukru ale my si odsypeme a uděláme si z něho karamel, který samozřejmě obsažený taky v Coca-Cole. Takže já počkám, až se mi tohleto dovaří, ale fakt musím říct, že to voní úplně prostě jako kola. Neskutečný. A pustíme se potom do samotné výroby toho syrupu. Takže já jsem si tady vyvařil
tu naší ochucovací složku, kterou si teď samozřejmě je potřeba scedit, ale je potřeba ji scedit nejenom přes hrubý vlastně jakoby cedník, ale i přes jemnej a úplně nejlépe i přes papírový kapesník. Tak, teď si to scedím přes moje extra speciální obrovský sejtko, ale tady u toho množství to je úplně ideální. Za to tam tou lžičkou pěkně ještě vymácháme. Samozřejmě tím, že jsme tam měli sypký koření, tak jak vidíte, tak tam pořád je ten kal, který my tam nechceme. Takže já si tady vemu opět to hrubé sejto, dám si tam papírové kapesníky, možná by byl dobrý použít i kávový filtr, takže si to takhle vystelím tím kapesníkem papírovým, protože ten je lepší, samozřejmě ten se nerozmáčí tolik. Si nám to teda proteče. Tak, pořád je trošičku kalná, ale myslím si, že tohleto už je dost přijatelný v tom poměru, v kterém bude vlastně ještě to smíchaný s tím sirupem. Takže my si teď potřebujeme udělat ten karamel, takže si ten hrnec rozehřejeme, ale ne úplně na vysokou teplotu. Opravdu potřebujeme jenom trošku. Tady mám naváženo 450 gramů cukru a zhruba ani ne polovinu odsypu do hrnce. Ten cukr musíme opravdu zahřívat velmi opatrně. Tak, vidíte, že ten cukr už se začíná rozehřívat. Musíte to dělat opravdu na mírný oheň, ano, aby se nám ten cukr zbytečně nepřipaloval. Takže ono to trvá trošičku díl, samozřejmě není to hned. Necháme ho ještě krásně roztopit. Musí se nám z toho udělat krásný táhlej karamel. Vidíme, že ty hrudky v tom samozřejmě se za chvilku roztečou. Tak a v téhle fázi tam nalijeme 400 ml vody. Ten karamel nám samozřejmě stuhne, ale to vůbec nevadí, protože až se nám ta voda zahřeje, tak se nám opět ten karamel krásně rozpustí. Tak vidíte, že karamel se nám krásně ve vodě úplně rozpustil. Teď přišla chvíle, kdy nalejeme další 400 ml vody a přisypeme tam ten zbytek toho cukru. Zamícháme, cukr necháme rozpustit, teď to trošičku povaříme, opět na mírném ohni, necháme to jenom probublávat, necháme to trošku otevřený, aby se nám z toho dostalo trošku vody, aby jsme to malinko zredukovali. Ale není potřeba to redukovat nějak moc, protože už teďkon je ten sirup vlastně jakoby dost sladký. Ale my když si to zredukujeme, tak potom nebudeme potřeba do té skleničky toho dávat tolik, bude ten sirup silnější. Takže ten sirup jsem si zredukoval, zredukoval jsem ho teda vařením za stálého míchání, takže možná bych tam nepřidával už těch posledních 400 ml vody, aby se to nemuselo zbytečně redukovat. Tak, teď si tam vlastně přidám tu moji ochucovací složku, přidám si kafe, je to zhruba 50 ml, možná míň. Samozřejmě to kafe musí bez logru a ten, kdo to chce mít bez kofeinu, tak samozřejmě si tam to kafe nepřidá. Ale tím, že v Coca-Cole je jako aroma použitý kofein, tak samozřejmě se to zase o něco přiblíží té chuti. A teď ještě přidám jednu vymačkanou limetku. Respektive by se dalo říct, že sirup je hotový. Jenže, aby jsme dosáhli té černé barvy, kterou Coca-Cola má, musíme prostě použít potravinářské barvivo. I v Coca-Cole je použito potravinářské barvivo a je tam potravinářské barvivo, které je přírodního jakoby typu. Je to vlastně jakoby karamel v takové koncentrované formě. Já jsem si teda taky koupil tohleto barvivo a trošku ho tam přidám. S tím barvivem musíte opravdu opatrně, protože to barvivo prostě barví jako blázen. Tak, vidíme, že teď máme opravdu úplně černou barvu. Bohužel bez toho barviva tu barvu té koly neuděláte. Bohužel to nejde.
a to přírodní barvivo karamel není úplně zas tak nic hroznýho v té Coca-Cole obsažený normálně. A teď už samozřejmě nezbývá nic jiného, než to nechat vychladnout. Musíme to nechat vychladnout úplně do studena, to znamená, že nejlepší to je dát ven, protože dneska je venku docela chladno, takže já to dám ven, nechám to vychladit a pak samozřejmě vyzkoušíme, jak to bude chutnat, jak to bude vypadat a tak dál a tak dál. Tak, sirup mám vychlazený, respektive jsem do něj přidal ještě vymačkanou šťávu z jednoho citronu a přel jsem si to do takovéhle flašky. Vidíte, že ta barva je opravdu jakoby hodně černá. Mám tady skleničku, takže si naleju trošku toho sirupu. Takže nalil jsem asi zhruba tolik. Doleju to sodovkou ze SodaStreamu. A přidám trošku ledu. Protože kola bez ledu to by nešlo. No a tohle je moje Coca-Cola. Vypadá opravdu jako kola. Když se podívám proti světlu, tak je taková vlastně jakoby nahnědlá, což je super, což se mi líbí, že ta barva je opravdu hodně identická. No a samozřejmě nezbývá nic jiného, než to ochutnat. Když si čuchnu, tak necítím Coca-Colu, cítím ale jakoby kolovou příchuť, jako když máte třeba nějaký bonbony s příchutí koly. No já to prostě musím ochutnat. To chutná jako kola normálně. To je neuvěřitelný, to jsem nečekal. To je super. Jsem vůbec nečekal, že to bude mít takovouhle chuť. Není to samozřejmě jako Coca-Cola, to je jasný. Tu chuť prostě nelze napodobit, protože ta receptura je samozřejmě chráněná a nikde prostě neseženete originální recept na kolu. Nikdo neví, co se tam všechno do toho přidává, proč to má takovou specifickou chuť. Ale tohle je prostě suprovej kolovej nápoj, který opravdu chutná jako kola. Já jsem na začátku ani nevěřil tomu, že se to aspoň přiblíží nějaký chuti, která by připomínala Coca-Colu nebo kolu, jakoukoliv kolu. Ale jsem z toho úplně jako překvapený, opravdu překvapený. Fakt to má kolovou chuť, to je neuvěřitelný. Je tam teda cítit jakoby to kafe, protože samozřejmě oni tam přidávají kofein, ale ten kofein tam teda zřejmě je nějakým způsobem extrahovaný, aby neměl úplně tu kávovou chuť. Tím, že my jsme tam vlastně dali preso, tím jsme vlastně jakoby tu chuť té kávy v té kole podtrhli mnohem víc. Není to tam cítit nějak zásadně, ale to kafe tam prostě cítit je. Ale na druhou stranu to tomu dává strašně jakoby speciální chuť. To kafe je v tom strašně dobrý. Pro ty, co mají rádi kávu nebo i kávové výrobky, tak tohle pití bude prostě úplně božská slást. Je to neuvěřitelné, že to opravdu má tu kolovou chuť. Na začátku jsem tomu opravdu úplně nevěřil. Samozřejmě tenhle recept není úplně čistě z mý hlavy. Našel jsem na netu spousty receptů. Některý jsou opravdu tak složitý, že už je to skoro chemická laboratoř a myslím si, že nikdo z vás by si to doma ani dělat nechtěl, protože je to tak složitý postup, že je jednodušší si zajít do krámu a koupit si tu kolu v krámě. Pak tam byly recepty, které byly úplně mimo, jakoby, jo, který už logicky by tu kolu nebo tu chuť té koly v životě nemohli nahradit. Takže já jsem vybral z těch mnoha receptů 5 a ty jsem si uspůsobil podle svýho. Zjednodušil jsem to, abyste si to mohli udělat doma, protože opravdu ty recepty některé jsou složitý. Co se týče třeba extrahování těch chutí z té kůry a z té skořice, někdo to dělá, že to dá do oleje, zahřívá se to v oleji, pak se to ale musí vyemulgovat z toho oleje, protože nemůžete dát vlastně jakoby olej, že jo, do vody, to je jasný. To jsou tak složitý postupy, že byste to prostě doma dělat nechtěli. Takže já jsem to zjednodušil tím, že jsem to vyvařil a myslím si, že ten výsledek je hodně, hodně dobrý. Možná bych tam toho dal příště víc, aby ta chuť byla ještě víc jakoby intenzivnější. No a teď už opravdu jenom přemýšlet nad tím,
co dávají do kofoly a zkusit vyrobit tady z toho základu třeba kofolu, která si myslím, že by byla taky hodně zajímavá. Chtěli jste ode mě domácí kolu, takže tady ji máte. No a to si myslím, že je z ochutnávky všechno. Komu se video líbilo, tak samozřejmě zanechte like. Komu se video nelíbilo, tak dejte 5678 dislikeů. No a kdo by chtěl vidět další videa, třeba možná někdy časem i tu kofolu, tak samozřejmě dejte odběr. Zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau.